A teď přeskočím do měsíce srpna, 16. 17. srpna. Já vím, že bude setkání pravidelné, tradiční Hello Show. Jak se těší Helena Vondráčková? Tak já teda teď slyším to datum poprvé, ale vy víte vždycky víc než já. Když si vzpomenu na to minulé, připadlo mi to jako, že když přijíždějí indiáni po řece prostě někam do nějakého cíle, tak přesně tak to vypadalo, když plulo několik lodí k nám k houseboatu. A oni to byli Helloušové za opravdu hlučného zpěvu a řevu. Bylo to hrozně příjemné, samozřejmě strávili jsme potom i hezký večer v Maríně, kde vlastně parkujeme loď a vím, že už se tam chystají a že už si tam blokovali pokojíky a spánek a prostě, že si rezervovali celý ten areál, který je velmi romantický. No takže se těším, že bude zase legrace. Tak já jenom taková malá rada, možná, že byste se letos na ně mohla připravit písničku Plují lodi, ale ne do Triany, ale k vám. A bylo by to, a tím byste je dostala.